Už jede něco. Ale nejede. A jede z druhé. Ano, to je Reynok, právě. Proče, já ti ani neřeknu, jak se takovéhle zvíře. Nádherný perutín. Já se nefotím, já jsem se tady fotky udělal. No, ale je to perutín a má v těch bodlinkách je, takže kdyby tě pícha, tak bys mohl umřít, to je jedovaté. Kdo to je? Myslím, že dám mikinu, pane. Tak si to zvukáš. Já tady budu sedět. Ano. Lezu tady po tom zábradlí. Jo, dobře. Já tam chodil a tam byl, tam ten se chodil umřel. O, to je nepříjemné. Protože tam bylo hodně vody. Jasně. A teď je tam mládě. Pane učitel. Jak se ti to líbí, Kubo? To mám ale milý Kubo. Julo, vyskoč, ale ty jsi mozky. Pane učiteli, tady jsou mozky, že? Ale tady jsou mozky ty hlavné houby. Ano. Já tady dole. Malý žraloček. Jeden ten braz. Dobře, jak má ty bousy. Mm-hmm. A tady nejsou kapři. Kdyby tady byly kapři, jak to můžete. Nevidím, že by tu byly, ano. Ale želva. Ale želva, nějaká z nosem. Nějaká nosatá želva. Ne, vidíš, že nebleskám. Já ti nemáš kameru, ty máš kameru. Na, já jsem ho natočil, viděl náši? Jo, ten bílej neumí plavat. Umí. No, ne. Jak to, že neumí plavat? Jenom plavat po písku. No, těsně nad pískem, ano.
že tam požírá nějaké dobroty. Co? Mě kameruje. Kameruju, no. Dobře. To by se asi dalo. Tak to ne. To mi co leží, ano. Yeah, I think we're out of here.